Lidi radím, teď jde od té čáry až tamhle té čáře. Poslední úplně. Úplně poslední. Udělá teď vjezdy. Tak pojď na to, on to už jenom udělal, ale míň. Tak pojď na to. Přijď. Jo, rozdechy se jak chceš. Já se bojím, že mě kopneš. Pojď. To je blázen. Kopni. Podej to aspoň k téhle. Jo, kámo, dám to k téhle. On to chce dát fakt k téhle. On to fakt dá. Kámo, to je blázen. Chceš říct něco do videa? GG všechno. A uvidíme se u dalšího videa. Čau. A co uděláš příště? Přehvězduješ celou tu lestu umělku? A nebo odtamtud? Odsud až tam. No, odtud až tam. Ano, do půlky. No možná. No nic, tak čus.